Dobrý den, jsem rád, že jsem znova na Vegan Festu v Brně. Je to tady vždycky příjemný prostředí a zajímavé přednášky. Budu mít přednášku, která je zaměřená na životní styl a na právo, na to, co nám do toho zasahuje, jakým způsobem se dá bránit nebo zachovat v běžných situacích, kterým čelí vegetariáni a vegani. A těch témat si myslím, že je poměrně dost, protože jste na spoustu z nich určitě už narazili okruhů, kdy nám nějaký běžný život koliduje s naším přesvědčením, je poměrně hodně, takže se podíváme, co se s tím dá dělat, jakým způsobem z toho projít, tak abyste nemuseli slevovat ze svých přesvědčení a nějakých etických nároků a zároveň, abyste mohli běžněji fungovat. Je na to ovladač, nebo to musím posunovat na tom? Myší, dobře, tak já to si dám aspoň takhle. Tak, udělám mi takový trošičku shrnutí ze začátku na to, jak některé věci fungovaly dřív, jak fungují dneska. Když byste potom měli zájem ještě o otázky víc, než tady budeme mít čas, tak není problém probrat i jiné záležitosti ohledně vegetariánství a veganství. Nebráním se samozřejmě diskuzi. K tomu úvodu, před víc než 20 rokama člověk v podstatě občas na někoho narazil, že byl vegan nebo vegetarián, těch lidí bylo poměrně málo a osobně jsem před asi 22 rokama jedinýho, kterého jsem po dlouhé době potkal, tak byl hodně zvláštní. Dneska oproti tomu je to poměrně jako běžný mainstream, což je dobře. Ten člověk odmítal chodit přes Karlův most, protože za Karla IV. Se do Malty údajně dávala vajíčka, takže cesta přes Karlův most je naprosto neveganská. Pak jsem potkal vegetariána, který si koupil v pekárně škvarkovou placku, omylem, myslel si, že jsou to semínka slunečnice. A oni to nebyli semínka slunečnice, byly to škvarečky. Tak běžel do nemocnice a nechal si vypláchnout žaludek, aby si neskazil karmu. Když to člověk tak jako zpětně vezme, tak by si mohl říct, sakra, ty lidi jsou nějaký divný, jako budu pokračovat a budu vypadat podobně. Naštěstí těch lidí, co nechtějí jíst a zabíjet zvířata, je čím dál víc. Z veganství se mezi tím stal takový jako mainstream, až trošku konzumním stylem ražený, místo ochrany zvířat, práv zvířat. Určitý směr jde takovým jako pohodlným konzumem, díky tomu, že ta nabídka je čím dál větší. Ale na druhou stranu je to dobře, protože ti vyloženě zvláštní, co by mohli někoho podobným způsobem odradit, tak v tom davu nejsou tolik vidět, zatímco předtím byli poměrně výraznější. Před lety mi jeden aktivista za práva zvířat z Británie říkal, že u nich právě, když chcete dělat něco, abyste se mohli nějak trošku předvádět, tak pro spoustu lidí je to ochrana zvířat, protože nemusíte vůbec nic umět. Na demonstraci zvládne křičet i člověk, který naprosto ničemu nerozumí, není to žádný problém a budete trošičku jako jiní, můžete se nadřazovat nad ostatní a měli s tím poměrně špatnou zkušenost, že to některé lidi přitahovalo. Tím, že se z toho teďka stává běžnější životní styl, objevuje se to víc v médiích, tak už na nás nekouká jako na vyloženě divné lidi a ty dotazy, které dřív bývaly, tak jsou poměrně sofistikovanější, což je vždycky samozřejmě dobře. Ale nedá se říct, že by zase nějakým způsobem vyloženě některé věci byly snadnější. To si myslím, že rozhodně ne, jakmile člověk naráží na věci typu školství, školky, stravování, nemocnice, tak ty krizové momenty jsou poměrně stejný. Nicméně, když si to vemu zpětně, tak první veganská restaurace v Praze otevřela v roce 2006, což není zase tak dlouho. Když si vezmu dozadu posledních 10 let, tak ten pokrok v těch věcech i v té ochraně zvířat, i v tom, co se legislativně povedlo, je opravdu veliký, je to skokový. Takže výhledově, řekněme dalších deset let se můžeme dočkat poměrně zajímavých překvapení a doufám si říct, že i hodně pozitivního pokroku. Taková první kauza, ve které jsem se víc angažoval, mě potkala v roce 2001, kdy jsme z médií se dozvěděli, že jedné paní, která měla svěřené vnouče v pěstounské péči, nechtějí dát druhé vnouče
A ohledně toho jednoho, že bylo zahájeno soudní řízení, že by ho měli odebrat, protože má nestandardní stravovací návyky. Ta babička byla vegetariánka, nebyla ještě ani veganka, něco jako vyloženě tehdy atypického byla vegetariánka. Do té doby se podobný případ si myslím tolik nestal, zaregistroval jsem někdy v 90. letech, začátkem 90. let, že měla sociálka trochu snahu zasahovat jako do rodin členů hnutí Hare Krishna. Ale pak to tak celkem utichlo, ale tohle byl poměrně zajímavý případ, kdy to první soudní řízení proběhlo naprosto strašlivým způsobem, nestandardním, manipulovaný dotazy, zmanipulovaný odpovědi na věci typu, když to dítě nejí maso, co teda ještě nejí? No jí v podstatě všechno ostatní, ale nechutná mu cibule a pórek. Kdo by to čekal, že u čtyřletého dítěte, že by se tím vyloženě spalo? Nicméně do protokolu bylo zapsáno, že dítěti je odpíráno maso a některé druhy zeleniny. Což samozřejmě vypadá úplně jinak, než odpověď, že mu nechutná cibule a pórek, takže z vnějšího pohledu by si řekli, jo, tak to je opravdu asi trošku zvláštní, protože co by potom to dítě jedlo. No tak se nám podařilo dostat na to druhé jednání novináře, spoustu zástupců z toho tehdejšího vegetariánského hnutí. Posadili jsme se tam pěkně dozadu, soudkyně z toho byla naprosto paf. Začala dělat prezenci, kdo tam je, přestože soudní jednání jsou veřejný, můžete tam přijít, žádná jako kontrola občanek by neměla probíhat, což jsme samozřejmě hnedka jí řekli. Z toho byla ještě víc rozrušená, protože najednou viděla, že bude nějaká kontrola, divila se, proč je tam tolik lidí. Soudní řízení proběhlo v pořádku, dopadlo to dobře, babičce dítě nechali, nakonec potom se rozhodovalo i o tom, že dostane to druhé děcko. Ale kdyby u toho zůstala sama, kdyby se to nedostalo nějak jako do novin a nechytlo se toho víc lidí, protože tehdy do toho i ty novináři se šli podívat, tak se klidně mohlo stát, že jí to dítě sebrali a v novinách se potom objevilo, že tam patrně šlo ze strany sociálky o pokus o obchod s dětma, protože sehnat malý dětičky blondětý je velice dobrý kšeft, protože oni by potom šoupli někomu jinému, ten samozřejmě by případně mohl zasponzorovat nebo bokem něco připlatit, což je poměrně jako nechutný. Myslím si, že dneska jako ta úroveň toho je podstatně jiná, že ani přes ty soudy by to nešlo tímhletím způsobem, ale na druhou stranu je vždycky dobrý být v pozoru a ve chvíli, kdy se vám může něco takového podobného dít, tak rozhodně doporučuji se spojit s dalšíma lidma, protože ta podpora veřejná v tomhle tom je hrozně důležitá. Tohle to dopadlo dobře, některé další případy, co prošly médiama, tak byly taky poměrně zvláštní, ale ukazuje to, že bychom měli jako být trošičku v nějakým okruhu lidí normálně smýšlející. Já jsem tady vytáhl takový vtip na tom prvním obrázku, pro ty, co neumí anglicky, mu říká, že nepoužívá vůbec žádné živočišné produkty. A on mu řekne, tvoje oblečení bylo vytvořeno na šicích strojích, které používají elektřinu z uhlí a z ropy a ty jsou z mrtvých dinosaurů. Pán říká, musím začít dělat výjimky. To je ten případ toho chození přes ten Karlův most, kde prostě do Malty šli vajíčka a to je prostě naprosto pro někoho zvláštního nepřijatelné. Tady trošku ještě jiný případ na odlehčení. Řekni sír. Ne. Nevím, co říkáte u focení, ale zas takový problém by mi to nedělalo. Občas člověk narazil dřív na spoustu lidí, kteří to hnali hodně takovým radikálním přístupem vůči tomu běžnému stravování. Jo, vůči těm lidem, co jedí maso, tak místo nějakého pochopení, to bylo napnutý takový tím, jo, to je prostě ten vrah zvířat a máš na ruce krev a tak, což na někoho fungovat může, ale myslím si, že v 95% případů to úplně tak fungovat nemusí. Takže je dobře, že se ta celá oblast trošku posunula do takového pozitivního příkladu. Pardon, jsem trošku nastydlý ještě. Hodně dobré je spojovat třeba ty přednáškové akce s nějakýma ochutnávkama, protože spousta lidí nemá vůbec přehled, co by mohla jíst, i když samozřejmě dneska je to běžnější nabídka již v těch supermarketech, ale pro někoho je to pořád takové neuchopitelné, myslím si, že to nebude dobrý. Díky vegetariánským a veganským restauracím si myslím, že se k tomu taky spousta lidí dostala, že zjistila, že nebudou úplně ohladu. Nicméně, v různých životních obdobích, já mám tu první část zaměřenou na takový
vývoj člověka od dětství ke stáří. Nás může potkat spousta zajímavých střetů, někdy běžných, někdy horších, s něčím, že nám někdo říká, že máme něco dělat a narážíte na lidi, kteří tvrdí, že byste měli něco dělat. To se samozřejmě děje běžně v životě, jo? To v školství třeba je v podstatě celý o tom. Ale pokud máte nějaké etické zásady, tak můžete mít problém s věcmi, které vám do toho úplně nezapadají a můžete si s tím ten problém udělat poměrně veliký. Příklady, vysokoškolská studia, zahrnutí nějakých výzkumů na zvířatech, pokusech a podobně. V 19. století budoucí lékař osobní Lva Tolstého Dušan Makovický odmítl v Praze na univerzitě pitvat zaživa žábu, kterou měli na medicíně v rámci studia. Medicínu musel dokončit ve Vídni, trval na tom, že prostě jako vegetarián ochránce zvířat, protože byl veliký propagátor vegetariánství na Slovensku a potom i celosvětově díky tomu kontaktu s Tolstým, že to prostě dělat nebude. No, tak samozřejmě byl špatně hodnocen. No nicméně to je věc, která se vám může stát i dnes. Uvidíme příklady, že některé obory, jako je třeba stravování, i vzdělávání v těchto oborech může být poměrně komplikované. Takže takový nějaký právní rámec, který nás v tomhle může potkat, Evropská úmluva o lidských právech, Mezinárodní pakt o hospodářských, sociálních a kulturních právech, Listina základních a práv a svobod, taky antidiskriminační zákon, no a pak samozřejmě školský zákon, vyhláška o předškolním vzdělávání, dneska ještě celá oblast rozšířená tím, že vymysleli v podstatě 10. povinný rok vzdělávání, ten poslední ročník ve školce. Vyhláška o školním stravování, neustále propíraná, zastaralá, stále nemodernizovaná, která sice umožňuje jakž tak vegetariánskou stravu, ale nic dalšího a pořád se s tím do kolečka vytahují, že to nejde a že to je problém. A školky, to je téma jako číslo jedna, protože tam to se trvává pořád, i když uvidíme, že v průzkumech už se ukazuje, že se situace taky zlepšuje. Doporučuji číst si takový ty základní právní věci, na co máte právo, jako je svoboda svědomí, náboženského vyznání a svoboda myšlení, protože pod to spadá právě i ten etický princip, i to vegetariánství a veganství. Právo na respektování soukromého a rodinného života, to, že by vám stát neměl nad nějakou úplně běžnou míru zasahovat do života. Článek 14, zákaz diskriminace. A v podstatě i právo na vzdělávání. Ve chvíli, kdy skončí všechny možnosti u národních soudů a národních institucí, je možnost hnát ty věci k Evropskému soudu pro lidská práva. Když se podíváte do judikatury Evropského soudu pro lidská práva, tak tam najdete poměrně dost rozhodnutí, která se týkají vegetariánství a veganství v různých oblastech. Je to poměrně zajímavé, je to dobře. I české soudy uznávají, že veganství a vegetariánství jsou prostě životní přesvědčení, které spadají pod tu ochranu té mezinárodní úmluvy. Začneme od malička teda, jak jsem slíbil, tu první část. Ve chvíli, kdy máte děti, tak pokud vám do té doby vadily poznámky o vašem životním stylu od různých lidí, tak vězte, že od té doby se tak z 20 násobí. To vás potká, i když vegetariáni a vegani nejste. Všichni vám najednou začnou radit, jak máte ty děti vychovávat, co rozhodně nutně ty děti musí mít, jak s nimi máte zacházet, jak se k ním máte chovat, jestli je máte víc nebo míň rozmazlovat a podobně. No ale jakmile jste ještě vegetariáni a vegani, tak se to spustí do šílených obrátek. Děti budou malé, zemřou, vyhublé. Četli jsme v novinách, že to je tady vegetarián nějaký tím trpěl a tak. Je dobrý znát nějaký další vegetariánský rodiny pro nějakou, nebo veganský rodiny pro nějakou běžnou podporu, protože ten tlak je poměrně nepříjemný. On je nepříjemný obecně v tom běžným stravovacím režimu, protože do těch dětí vám opravdu každý kecá. Všichni jsou na to nejchytřejší, všichni vám chtějí dávat rady do života, ale u toho vegetariánství a veganství je to úplně jako hnaný do extrému. Naši kamarádi, jedni jsou oba poměrně malinký, dítě pochopitelně po rodičích není zrovna vysokého vzrůstu. Doktoři je straší, že je pod běžným průměrem,
pokud by to byl člověk, který se normálně stravuje, tak jim určitě doktor řekne, no to je proto, že jste prostě malý a prarodiče jsou malí, tak asi v pohodě to doroste, anebo prostě zůstane jako vy, že jo, to tak bývá. To se dá celkem i propočítat podle těch centimetrů. Ale ve chvíli, kdy je to vegetarián nebo vegán, tak mor, neštovice, úmrtí a vězení. Tímhletím stylem vás i ten doktor bude strašit. Samozřejmě ve chvíli, kdy začnete o děcku uvažovat, nebo už jste těhotné a čekáte dítě, tak to je to samé, ještě než se narodí, tak samozřejmě těch rad do života budete mít spoustu, jak prostě teď, aspoň teďka, teda, když jsi těhotná, aby si měla něco z toho jíst, protože jinak to dítě chudinka jako bude úplně podvyživené a malinké a nenarodí se a kdo ví co, takže to strašení je v tomhle tom veliký. Pak samozřejmě nějaké období těch různých vyšetření, ti doktoři do toho začnou taky povídat. Je dobré si samozřejmě načíst co nejvíc věcí, abyste zjistili, že to je naprosto běžné. Vyšla na to i knížka, která se jmenuje Vegetariánství a děti, a najdete určitě spoustu informací k tomu. Potom samozřejmě nějaký pobyt v porodnici, což je, řekněme, dneska nemocniční zařízení, kde požadavek na vegetariánskou nebo veganskou stravu může vyvolat zděšení, odpor nebo sabotáž ze strany lékařského personálu a zdravotnického, ale někdy naopak jsou poměrně vstřícní, takže tam to asi nevadí. Ale jak ty děti rostou, tak ti příbuzní zjistí, že to není tak špatný, že zřejmě neumřou, že o tom něco víte, že se stravujete normálně, takže to odpadne, ale no někdy ne, někdy vám to vydrží, ty připomínky budou pořád, jako měly být. Aspoň ty děti, ať se potom rozhodnou, jo. Takový ten přístup, jo, vy nekradete, ale ty děti by se to mohly naučit, když se potom rozhodnou, že krást nebudou, tak to je v pořádku, ale že byste k tomu vedli, to přece ne. Tak jsou to nějaké etické principy, tak přece ty děti povedu k tomu, jo. To je jedna věc. Druhá věc, ty děti nejsou hloupí a poměrně rychle na ty věci přijdou sami, takže i kdybyste je opravdu nechali u toho, že budou jíst to maso, tak oni stejně se za chvíli začnou ptát, proč vy ho nejíte. Vy jim řeknete teda, že to je ze zvířat, no a v tu chvíli s tím seknou taky. To je takový moment, kdy se příbuzní obávají, ti, kteří mají běžně stravované děti, že pokud se s nimi budete déle bavit, nebo ty vaše děti, pokud se s nimi budou déle bavit, tak jim zkazíte tu chuť k jídlu a ten přístup k tomu. A je to pravda, protože spousta dětí naprosto netuší, z čeho to maso je, protože jim to rodiče tají. Oni jim to neřeknou, anebo to nějak jako... A pak když už jsou větší, tak samozřejmě na to přijdou, ale pak už je semele ta školka a škola, kde se jim řekne, jo, zvířata ty chováme, protože jsou na maso, na mlíko, na seji, na kůži, na vlnu a na všechno další. A tak je to v pořádku, tak to funguje a potravní řetězec a blablabla, koloběh v přírodě, blablabla. A oni tomu věří, protože co se řekne ve škole, tak tomu věří, takže tam je možný, že samozřejmě ty určitý zvědavosti, které by tam byly, tak se tolik neobjeví. Ale pokud to těm dětem netajíte, a netajíte to i těm dětem, co k vám tak jako přijdou od těch kamarádů a známým, tak vidíte na nich, že jim je to taky úplně jasný, že to prostě je to divný, že by to vůbec měli jíst. Jo. A dcera třeba se koukala na nějaký pohádky o pralidech, o vývoji jako člověka. A pak samozřejmě logická úvaha byla, jo, to je jasný, tehdy prostě neměli nějakou jako možnost než jíst to maso a chytat ty zvířata, ale proč to ještě těm lidem jako nedošlo dneska? Musíš jim to víc říkat? Až půjdeš na tu přednášku, tak jim to řekni, aby poslouchali. Tak jsem říkal, no já jim to říkám, ale oni na ně nechodí většinou ti, co se běžně stravují, protože to úplně slyšet nechtějí, protože jsou právě nacvičený v tom, že by to tak mělo být a potravní řetězec a koloběh v přírodě a všechny tyhle věci dokola. Ta zvídavost těch dětí je značná a opravdu k tomu docházejí sami, takže nemyslím si, že by bylo mnoho případů, že by z veganský nebo z vegetariánský rodiny ty děti to maso začaly jíst. Jo, většinou se říká, jo, může se to stát v pubertě, že prostě to chtějí zkusit nebo nějaký odpor proti rodičům, ale většinou to tak není. A myslím si, že i potom, kdybyste jí tu možnost dali, myslím si, že dovedu si představit, že zejména v nějakých jako smíšených párech a smíšených manželstvích se to může stát, tak stejně si myslím, že prostě i z toho dětského pohledu budou prostě inklinovat k tomu, že ty zvířata zabíjet nebudou. Jo. Protože na jednu stranu si s nima hrajou, pak jim je
králíček a už je na pekáči, že jo? To si myslím, že v tu chvíli to nebude. Výhoda je, že dneska čím dál víc lidí má ty králíky doma jako mazlíčky, to samý spoustu dalších zvířat, včetně kožešinových fretky a podobný další, takže oni se s tím setkávají ještě víc a pak už ten jako střed s tím, že by ten králík najednou, který ho oni znají z té klece, protože jim ho dělají ve školní jídelně, že to je jako lehký maso a kupují to z těch králičích velkochovů, tak je jim pak jasný, že asi to nebude úplně v pořádku. Tak těch věcí, které tam jsou, je strašně moc. Školka, prostě typický příklad sabotování vegetariánský nebo veganský stravy. Problém je, že dělali problémy a dělají problémy dodnes i s donesenou stravou. To znamená, nechci jako jim dělat problém, nebo nevědí, jak to udělat a uvařit, radši teda si to přinesu z domu a určitě si myslím, že to je možná lepší. Ale oni ve spoustě případů, co tak jako jsme se doslechli nebo řešili, to prostě nechtěli rodičům dovolit. A říkali, že to je z hygienických důvodů, že to hygiena zakazuje, že to zakazují hygienické předpisy. Na to jsme si vymohli od hlavního hygienika stanovisko, že to je v pořádku, že prostě donášené jídlo nespadá pod ty předpisy, které tam jsou. Pak vymysleli variantu, že by to teda mělo být odděleně od toho jídla, co mají ty ostatní děti. Tohle to je případ mýho kamaráda, který se obrátil potom i na ombudsmana, tehdy ještě pana Varvařovského, kdy prostě jim to dělat nechtěli. No a nakonec výsledný požadavek, prošlo to i krajskou hygienou, no hrozný konflikty a výsledný kompromis teda byl, jo, můžete, bude to teda tady zvlášť v ledničce, původně chtěli ledničku ještě novou, že by tam jako do rodiče koupili, aby to tam bylo bokem, tak oni řekli, jo, klidně přinesem chladicí box prostě, anebo budem nosit studený, nemusíte jim to ohřívat. Ježišmarjá, že nebude mít teplý oběd, no to je hrůza, že? Takže výsledný kompromis, rodiče museli koupit mikrovlnnou troubu, ve které to oni odděleně, aby náhodou ta vegetariánská strava nekontaminovala tu masožravou, tak ta školka to odděleně připravila a ty děti se tam mohly najíst. Jo? Ve školách ta situace už je lepší, protože často je tam jídlo na výběr, anebo ty děti chodí domů na oběd, což je v podstatě jednodušší a tam už je nikdo to jídlo nenutí. Zatímco v té školce, pokud jsou celodenně, tak v tu chvíli tam má být zaručený nějaký stravování a těžko je necháte ohladu, aby se najedli večer, to by s tím měli problém. U školek je takový trochu problém, že pokud se na to začnete ptát ze začátku, tak by se mohlo stát, že vám nebudou chtít to děcko vzít. Ale to nejde. Jo, to rozhodnutí o tom přijetí, splníte nějaké podmínky, které mají třeba věkový, protože je malá kapacita ve školce. A pak to přijímání probíhá ve správním řízení, což dneska už ve většině případů vědí, ale dřív to nevěděli a třeba vám řekli, ne, my ho nemůžeme vzít, protože má alergii na něco, nebo protože je vegetarián, to nejde. No, tak bohužel, tak to většinou vyhrajete. Takže ta šance je. U toho ombudsmana to byl taky v pořádku, ta hygiena krajská se chovala trošku jinak, než v jiných těch krajích, kde celkem s tím problém neměli. Vyhláška o předškolním vzdělávání totiž stanovuje i stravování dětí. A tam je hnedka v paragrafu 4, že při přijetí dítěte do mateřské školy stanoví ředitel, většině případu ředitelka, mateřské školy po dohodě se zákonným zástupcem, jo? Po dohodě. Způsob a rozsah stravování. Máte tady tu možnost, když jim to připomenete a podívají se do paragrafu 4, že řeknou, že ne, to my stanovujeme tady sami, tak jsou pak překvapený, že je to tam takhle napsaný. V některých případech váhají, jestli máte správný předpis, dobře vytištěný a jdou se podívat do svojí příručky a zjistí, že je to taky v pořádku. Nicméně je tam potom ještě odkaz na to, že ten systém toho stravování podlehá vyhlášce o školním stravování, která se stahuje na to předškolní, což znamená, že lakto-ovo-vegetariánská strava, jak je v tom předpise stanovená, je možná pouze, pokud tím budou souhlasit všichni zákonní zástupci těch dětí, kteří tam jsou, což je dost jako hloupý požadavek, protože vy nechcete, aby to měli všechny ty děti. Nebo jako jo, proč ne, ale to nikdy nebudou chtít. Ale mně stačí, aby ty moje děti mohly jíst to, co chci, aby jako jedli. Nebo naopak nejedli to, co nechci, aby jedli. Takže pořád jako si myslím, že před náma takový trošku boj o tuhle tu vyhlášku, která je šílená. A výživáři to kritizují nejenom jako vegetariáni a vegani, že ty normy, které tam jsou stanoveny na ty potraviny, které tam mají být, jsou úplně mimo a i pro ty školky je to problém. Samozřejmě je to i jeden z důvodů, proč vzniká tolik soukromých školek
a proč vzniká i tolik soukromých škol, že si to prostě ty rodiče chtějí dělat po svým. Ostatně jedna z prvních školek soukromých, která vznikla, byla vegetariánská školka v Praze. Právě z toho důvodu, že rodiče požadovali nějaký jako jiný stravovací styl a nakonec tam těch rodičů, kteří dávali děti, byla vegetariánů, tak jenom polovina, zbytek byli ty, co chtěli nějaký zdravější stravování, což si myslím, že je super, protože zase tím ukážete nějaký příklad, že to jde trošku jinak. Tady je to vyjádření hlavního hygienika, kde říká, že je možný samozřejmě donášet vlastní stravu, že to je naprosto v pořádku, že to nespadá do školního stravování a že ty předpisy se na to nevztahují. Je to z roku 2007, nicméně za celou tu dobu pořád ještě to nechtějí akceptovat a nedošlo jim to. Pokud byste ty stanoviska chtěli, mám dokonce dvě varianty, není problém vám to poslat. Až se vás to bude týkat, tak je to dobré ve školce vědět. Tohle je z letošního roku, přímo z února, zpráva ombudsmanky. Týká se to už nejenom vegetariánů, ale i veganů, že školka musí umožnit, aby si mohli přinést vlastní jídlo. Oni dokonce dělali nějaký průzkum, myslím, že ho tam někde mám, kolik školek umožňuje donášení vlastního jídla, nebo kolik jim dokonce tam vaří. A ty čísla byly poměrně pozitivní, to mě potěšilo. Vidíte, že tady je i ta citace o tom, o té dohodě s rodiči, o tom způsobu a rozsahu stravování, že to prostě tomu podléhá, aby taky s tím souhlasili ty zákonní zástupci. Mám tam někde i vyjádření z jedné školky a to budete teda koukat, myslím, že to je možná hnedka tady na další stránce. Ne, tak to je ten průzkum. Jo, jenom 5% dotazovaných školek, že uvedlo, že požadavek na speciální stravování zamítlo nebo vyhovělo částečně. Je tady i přehled, jak vychází vstříc vegetariánům, ze 47 požadavků na vegetariánskou stravu jich 41 vyhovělo. Myslím si, že většina toho je donášení jídla, ne, že by tam něco uvařili. Nemyslím si, že ten průzkum bude úplně objektivní, protože ve chvíli, kdy se vás ombudsman, čili kontrolní orgán dotáže, umožňujete něco, tak si řekne, no tak mají přijet na kontrolu, nebo řeknu, že jo, umožňujeme. Ty reakce od těch rodičů, co takhle člověk slyší, si myslím, že nebude, že by jenom 5% zamítlo nebo nevyhovělo. Ale ono taky, když ty rodiče si na tom trvají, tak s tím potom takový problém není. Je potřeba se nenechat hnedka odradit, no, ale to je takový obecný princip v životě, na který budete narážet, ať už jako vegetariáni, vegani, nebo úplně z jakéhokoliv jiného přesvědčení. Tady je potom zpráva z úřadu ombudsmana, to je takový sexistický název, že jo, ombudsman, oni v některých zemích tomu říkají ombuds osoba. Současná ombudsmanka vzhledem ke své oblíbenosti, vzhledem k tomu, že postupuje nad rámec zákona a má kontrolovat státní instituce a mluví v podstatě do všeho i do soukromých subjektů, tak jiný název ombudsmáňa, což je docela dobrý. A ještě jsem slyšel ombudsbába, což je taky dobrý. Nicméně ty zprávy jsou dobrý, ale ještě uvidíte, že ten její postoj a vývoj v uvažování ještě potřeba trošičku doladit. Uvidíte o pár slajdů dál. Nicméně ze zprávy ombudsbáby vyplývá, že měli by vycházet vstříc, je to myslím ve čtvrtletní zprávě, a tady si přečtěte to, co požadovali v jedné té školce. Ředitelka školy trvala na tom, aby dítě, jehož matka trvala na vegetariánské stravování, dostávalo vždy na talíři i maso, které nebude pouze nuceno jíst. To jako, jestli tohle myslí někdo vážně, tak si myslím, že buď je naprosto mimo a pak nemá víc školku, anebo to je prostě nějaký systém šikany nebo týrání dětí. Jo? Tak Pepičku, vymohli jsme ti, že nemusíš to maso ve škole jíst, ale ta mrtvolka před tebou na talíři bude ležet stále. Jo, to je přece úplně uchylný. Jako, jestli to zdůvodnili, nevím čím, že musí tu porci spotřebovat nebo využít. Jo, to je úplně šílený. No právě proto, že na to často naráželi ty rodiče těch dětí, vznikla první vegetariánská školka v Praze, to už je poměrně dlouhá doba, a začali vařit vegetariánsky, požadavek rodičů to byl, a najednou se jim ohlásila hygiena,
sama o sobě, ne, že by si rodiče stěžovali, že tam něco chybí, ale ohlásila se hygiena, že nesplňujou tu vyhlášku, protože dětem nedávají vejce. Z pohledu školky, kterou založili, myslím, takový hinduistický ladění lidé, je pochopitelné, že ty vajíčka nechtějí, protože oni je nejedí. Berou to jako další život, což je trošku diskutabilní v dnešních velkochovech. Těžko to vajíčko prošlo před tím kontaktem s kohoutem, ale je logický, že pokud ty rodiče ty vajíčka nechtějí, dohodnou se s ředitelkou, že tam nebudou, tak pak asi těžko může ta hygiena tohle to pokuta. Měli dostat pokutu, nějakou poměrně vysokou, pak se do toho zapojila Zuzana Candiliota, která dělá tyhle ty jako řízení různý a myslím si, že to vyhráli. Takže to je taky takový případ, nenechat se odradit. Oni původně, myslím, měli v plánu, že by tu pokutu platili, aby měli jako od nich klid a pak by si to někde vedli, ale ty vajíčka by tam dál nebyly, protože s tím prostě nesouhlasí. Dneska už je to poměrně jednodušší. Nicméně část médií vždycky využije bulvární stránku té věci, takže se objevil takovýhle pěkný článek, že rodiče vegetariáni odpírali synovi jídlo a lékaře a že chlapec umřel. Za 3 dny potom se objevil úplně jiný článek, který ukázal to pozadí celého toho případu. Mezitím to prošlo samozřejmě všema hlavníma médiama, včetně zpráv. No a ukázalo se, že ti rodiče mu vůbec maso neodpírali, že to ani vegetariáni nebyli, že měl nějakou poruchu stravování dlouhodobou, jako chorobu, na kterou by nejspíš stejně umřel, možná i dřív, pokud by se o něj takhle starali, no ale vegetariáni to nebyli, ale nějakým způsobem se tohle to stalo do médií, všichni se toho chytli, aniž by si to ověřili. Takže to je potom to, co vám potom někdo řekne, no to je jasný, to prostě chudák zemřel na to, že mu byly odpírány i některé druhy zeleniny. To je takový příklad toho, jak to někdy vypadá, a pak když se kouknete do toho pozadí, tak je to úplně jinak. Jiný příklad, kdy mě kontaktovala paní ze západních Čech, a to na ní ušil, teď nevím, jestli tchán, nebo dokonce otec, který dal do rozhlasu, oni byli makrobiotici a vegetariáni, a dal do rozhlasu to, že ty děti strašně trpí, jak je to hrozný, a vznikl z toho takovýhle článek a reportáž o tom, že to znepokuje pediatry, a byla tam citace tohoto případu, jako podpásovka, jako blázen, nevím, jestli se spolu ještě baví, protože to je docela síla. Pak tady mám pár příkladů, které vedou k té povinné školce. Výchova dětí není soukromou záležitostí lidí, ale státu, říká Pepik Goebbelsu. Tady máme jiný příklad, že výchova dětí není soukromou záležitostí rodičů, ale dělnické třídy a státu. Zase říkají jiní zkušení pánové, který se snaží samozřejmě logicky, protože pokud ty děti nepodchytíte od malička, tak oni už se vám jako myšlenkově rozutečou, nebudou tak poslušní. Takže samozřejmě ten příklad je jasný. No, pak tady mám citaci od bývalé ministryně práce a sociálních věcí, že rodinná politika a výchova dětí není soukromou záležitostí lidí, ale státu. Jo, nazdar. Už tam dávno není, takže máme klid, ale tohle to jako je síla. Pokud tohle to jako ministryně přes tyto záležitosti vypustí z úst, tak je vidět, k čemu to všemu může směřovat a jakým způsobem vám do toho života chtějí kecat. Ne, rodiče prostě nejsou schopní se o ty děti starat a dát jim nějaký správný ten, tak je musíme narvat do povinné školky, musíme je celou dobu jako ve škole pořádně hlídat a zajistit, aby normálně fungovaly, protože to prostě je záležitost státu a ne těch rodičů. Pak tady máme jinou citaci. Socialistického člověka nutno vychovávat státem co nejdříve již v předškolním věku. Logicky, jinak by začalo přemýšlet samo. Nového člověka nutno vychovávat státem co nejdříve, ještě předškolní docházkou. Měli na to samozřejmě taky pěkný nástroje, pak udělali takový dětský kluby, postupně rostly od Hitlerjugend k SS a mohli se realizovat, dělali jim zájezdy potom po celé Evropě a ta poslušnost tam byla znát. Že jo? No jak to dopadlo, víme. Pak tady máme taky už bývalého ministra, protože tam se střídají jako na běžícím páse. Po něm už se vystřídali další 2, možná 3. Povinná školka, že bude od 5 let. A pak jeho kolegyně, cíl je podchytit všechny děti od 5 let, říká o povinném roku ve školce paní poslankyně. Jo? Oni by se vám do té školní docházky toulali, tak to prostě rozšíříme, 10 let tam minimálně musíte strávit, ve skutečnosti většinou mnohem víc, že jo, končíte kdo ví kdy. A pěkně to s váma vymyslí. Takže nakonec schválili, že opravdu školka bude 10 let, teda škola 10 let povinná, přibude rok školky. Schválili to,
Pak se zjistil, že to je totální blbost, protože to 1-2% dětí nějakých zanedbaných, kterým se rodiče nevěnují, tak to školka těžko dožene, naopak jim to tam dělá problémy. To je věc, kterou by měla řešit sociálka, nějaký jiný opatření a podobně. No ale zjistili, že najednou to koliduje s povinným očkováním, protože do školky ho musíte mít a do školy ne. Naprostý šok a chaos, protože najednou jste měli ve třídě děti, které museli být očkované, jinak vám je do školky nevzali, až na nějaké výjimky. A najednou vám tam v tom povinném čtvrtém ročníku, přijde spousta neočkovaných dětí. Čo? Čili ten argument o tom, že kdyby tam rovnou posílali neočkované děti do školky, protože by všechny nakazili tím tetanem, který třeba není přenosný na nikoho jiného a podobně, tak to trošku zamotalo hlavu, co s tím. Že? To je jediná výhoda, která z toho povinného roku ve školce vyplývá. Pokud vám dítě předtím odmítli, tak tam pak přijdete na ten poslední rok a řeknete, hele, tady ho máte, ve 4 si ho přijdu vyzvednout. Očkovací průkaz nemá a požaduju veganskou stravu. Takže nakonec jako snaha o podchycení těch dětí může mít i nějaký pozitiva. A výhoda je to samozřejmě v tom, že v tu chvíli nad tím začnou lidi uvažovat, jako jestli to, co někde požadují pro jedny, jestli najednou ty druhý to nepotřebují, jestli to není nějaký divný. Že? A najednou všechny ty argumenty toho, že to prostě nejde, že by tam ty děti zemřely, protože by na sebe všechny ty choroby roznesly, takové ty, co se přenáší jenom tím, co chytnou feťáci, že jo, krví, stříkačkama, sexuálním stykem a podobně, tak jako to těžko tam asi budou mít, že jo, protože ta žloutenka třeba je v tom povinném očkovacím schématu. No, ale proč tam v té školce jsou? Chodí na exkurze, podívat se, jak je potřeba zvířata jíst, jak je potřeba je oddělit od maminek, protože tam mají ty kotce samostatný, a pěkně od malička ukázat, jakým způsobem s tím nakládat. Většinou jim dají čerstvou trávu, slámu, protože se bude fotit, jo? Takže to je jediná výhoda, který ty telata z toho mají. No ale teď se to ukazuje, že a máme je tady na to, že se z nich získává mléko, z toho děláme sýry, máslo a dále, kůže, maso, všechno se zpracuje. Vy podívejte se, je to tak v pořádku, my jsme vás to naučili, říká to paní učitelka. Můžou chodit na další výlety, hladit umírající rybičky, protože chodí na exkurze k rybářům. Taky určitě věc, kterou byste chtěli, aby děti chodili. Smějou se, nepřijde jim to divný, protože přece řeknou, že ta ryba necítí bolest. Pan rybář to říkal, paní učitelka to říkala, tak si ji pohladíme. On ji potom kuchne. No a pak poměrně rozsáhlá část exkurzí do školek. Je to v plánu ekologické výchovy. Jsou myslivci. Diskuze s panem myslivcem o zvířatech v lese. Myslím si, že průběh a nápad zařadit jako přírodu do té výuky určitě není špatný, protože spousta dětí z paneláku a z velkých měst se moc ven nedostane, takže o těch zvířatech příliš neví. No ale praxe je taková, že přijde myslivec, přinese vycpaniny, trofeje, zbraně a půjčuje to dětem. V lepším případě nenabité. Víte sami, že i ministerstvo zemědělství ve svých statistikách eviduje, že ročně zastřelí asi 6 až 7 lidí. Naštěstí vesměs jsou to myslivci, ale často jsou to i civilisté okolo. Takže bych se docela bál a tohle to vidět jako na fotkách, tak příliš nadšený nebudu. Máme tady jiný obrázek. Paní učitelka vzadu sedí. Pokud by to omylem zapomněl vyprázdnit, což vzhledem k tomu, jak většinou dopadne šetření těch případů té střelby v lese na civilisty, případně na vlastní soukmenovce, které končí zraněním a smrtí, tak většinou říkají, byl to náhodný výstřel, omylem to vystřelilo nebo nešťastnou náhodou. Jo? Je potřeba udělat poměrně dost kroků, než ten náboj doputuje do té komory, než se ta puška někdy natáhne, někdy odjistí a někdy zmáčkne, takže těch kroků je tam opravdu hodně, takže něco jako náhodný výstřel opravdu neexistuje, je to většinou jenom hloupost a debilita. Tady, kdyby to zmáčkla ta holčička s tím pruhovaným tričkem, tak odletí na cucky tady ty dvě dětičky vlevo, zároveň by zpětnej ráz sejmul paní učitelku, která sedí tam vzadu, pan myslivec by šel sedět, nicméně, i kdyby to nevystřelilo, tak tohle je přestupek za docela dost peněz.
Protože vy nesmíte svěřit zbraň dětem do 10 let a od 10 let jedině v rámci výcviku, což se myslí na nějaký ty střelecký, hasičský soutěže, kde mají třeba střelbu ze vzduchovky a podobně. Ale tohle z toho udělat, tak může přijít i o zbroják, o lovecký lístek, no a není to špatný nahlásit, protože jsme zákona dali jako dbalí občané a ve chvíli, kdy tohle to vidíte, tak přece nemůžete říct, že byste ten přestupek jako ignorovali, že jo? To je poměrně jako zásadní věc. Navíc tady vidíte zrovna ty trofeje, lištička vycpaná nebo stažená z kůže. Ukazuje se to prostě dobrý nápad dělat přednášky o přírodě s někým, kdo se tomu věnuje, no ale pak to má být lesák, ochranář nebo někdo takový a ukazovat ty zvířata nejenom jako to, že jsou prostě zdroj toho, že se u toho dobře bavíte a že je zastřelíte a vycpete, ještě si je pověsíte doma. Jo. Obhajovat to, co oni používají, že vlastně redukují v lese ty kusy a že to je potřeba. Jasně, to dělá deratizér taky, ale nefotí se takhle s vyskládanýma krysičkama a nedělá u toho oslavu a pitku a různý slavnosti a okolo toho, což oni dělají. Že? Takže jim to takhle ukáže a pokud možno, protože chlapečci jsou šikovní, tak jim ukazují i náboje. Jo, takže zkušenější chlapeček z koukání na filmy, tady ty dva, co jsou průhlední s tím červeným vzadu, ty brokový, tak to jsou jenom takzvaný vybíjecí na trénink, ty si tam cvakáte, tam je nějaká pružinka, no ale ty další všechny ostatní jsou ostrý. Takže pokud by tam dětičky si to do toho šouply nebo omylem to tam někdo dal, nehledě na to, že se to může zapomenout, tak je to docela nepříjemný. Je to přestupek poměrně závažný, ten myslivec tomu může čelit jako docela problémovému řízení. Ale oni by pak přišel o ten lovecký lístek, což je samozřejmě pro ně největší meta, kterou v životě kdy většinou dosáhli. Což je docela dobrý, že nějaké zkoušky tam jsou, takže to není tak špatný. Abych nekřivděl jenom myslivcům, podobný exkurze dělá i policie. Policisté převáželi velké množství výzbroje a výstroje na besedu do mateřské školy a pak zjistili, že jim z auta někdo ukradl samopal. Ještě vtipnější by bylo, kdyby to bylo přímo v té školce, jo, to by pak koukali. Nakonec ho našli, zapojili z celého kraje všechny policisty a pátrali a druhý den se jim přišel přihlásit, že ho ukradl. Stejný problém, jo. Do školky prostě tohle to jako nepatří, byť samozřejmě nemám nic proti nějakému výcviku o bezpečné manipulaci se zbraní, protože třeba u těch hasičů na to narazej, tam jim ukážou, pokud nechceš cílet, nešahej na spout, jo. Ne, ten myslivec jim to dá, cvakejte si, nejbejte, myslte na sebe, jo. Tady jak si to pěkně, to prostě jako vám zůstává rozum stát, jo. Hlavní zásada nemířit na nikoho, koho opravdu nechci zastřelit, protože nikdy nevím, jestli ta zbraň není nabitá, jo, tady šup. Šup, dvě rány, jo, tady vidíte, bum, bum a je to. No a druhá, abych nekřivděl jenom myslivcům a policistům, exkurze vojáků do školy, úplně stejný příklad, šoupnete jim útočnou pušku do ruky, přestupek. Vidíte, že ty dětičky jsou poměrně malinký, samozřejmě, že to zajímá, že jo, vidějí to ve filmech, je to zajímavý, dobrý. Jo, dovedu si představit i takovou prezentaci, kde jim to opravdu ukážou, ale kde jim naopak ukážou, že na to nemají šahat, že na spoušť se nesahá, že se na nikoho nemíří, tam ty hoši by možná koukali, kdyby to spustil, kdyby tam omylem to zapomněli. Také mají náhodné výstřely, občas si někoho někde zastřelí na nějakém cvičení, takže není to úplně jako dobrý. Ale jako co se týče těch myslivců, to je nejčastější. A ve chvíli, kdy na něco takového člověk narazí, tak opravdu to chce s nějakou diskuzí s tou školkou udělat, anebo preventivně. Myslím si, že obeslat školky o tom, že je to přestupek, že to tam vůbec nemá být, jako v rámci toho ani ta manipulace, by nebylo až tak složitý. Až najdu e-maily, tak možná něco takového pošlu. Nebo stačí se kouknout na ty jejich webové stránky, oni tam, dejte si do Google myslivec ve školce a tam to najdete a můžete podávat podněty pro přestupek. Tak, školní stravování, problém, který se propíral i v tom, že v tom předpise je, že ta vyhláška o školním stravování má vzniknout po dohodě s ministerstvem zdravotnictví.
Pátrale potom zase už zmiňovaná Zuzana Candiliota, no zjistilo se, že samozřejmě nikdy ve spolupráci s ministerstvem zdravotnictví vytvořený nebyl ten předpis, vytvořilo ministerstvo školství. Jo. Učitelky na ministerstvu píšou výživovou vyhlášku, jo. To je dobrý, že jo. To jsme všichni odborníci na všechno potom. Ministerstvo zdravotnictví to nevidělo, přestože to byla podmínka toho projednání. Když potom jdete do hloubky, tak zjistíte těchto chybiček poměrně dost a to jsou věci, které se dají využít. Jo? Narazíte na něco, co někdo udělá špatně a když víte, jak to má vypadat správně, tak máte mnohem silnější páky na to, co chcete dosáhnout. Jo? V tu chvíli toho člověka znejistíte, najednou zjistí, že opravdu pravdu nemá, přestože ze začátku vám tvrdí, že je to úplně jasný a vy ukážete, že ne. Vzpomeňte si, tohle je poměrně starší článek, jak dlouho trvalo, než fakticky zrušili ty automaty na ty sladkosti ve školách. Jo, to vyloženě zdržovali, že to prostě nejde, no tak jako dáte do vyhlášky, to je záležitost na měsíc, pak uděláte nějaký připomínkový řízení a pak to vydáte, to není jako zákonný předpis, který schvalujete v poslanecké sněmovně. To vydá ministerstvo rovnou, ale asi jako nechtělo. A tam opravdu byly věcičky, jako to bylo super. Teď je docela vtipný vidět ve školách ty automaty, jak vypadají. Někteří na to reagovali a jsou tam fakt zdravější věci, nějaký džusy a takový ty tyčinky a tak. A v některých případech z toho jenom vyndali to, co tam nesmí podle vyhlášky být, čehož je poměrně dost. Zase, když si zjistíte, jak to kde ve školách vypadá, tak narazíte na to, že ne vždycky to dodržujou. A tam zůstaly opravdu jenom třeba perlivá voda a nějaký žvejkačky, všechno ostatně z toho automatu pryč. A šlo to, jo, trvalo to velice dlouho a ten argument, že by to tam tohleto mělo být, byl, no oni nemají čas si nosit svačiny. Pardon, nosit svačiny z domova a něco jako tady, to tak potřebují, jinak by si to koupili venku. Ale jako v té škole to nemá co dělat, většinou to sponzoruje trošku tu školu asi, ale to není argument. Tak. Když pokračujete dál, dostanete se do školy, z té školky, otevřete si učebnici, seřaď obrázky tak, jak jdou za sebou a správně umístí do obrázku vpravo. Vystříháte, složíte si to takhle dohromady a zjistíte, že to je, jak tam pán maluje na výlohu vývěsní štít. O to je teprve začátek, to je první třída, to je první měsíc ve škole. Pak to samozřejmě jde dál a jsou tam všechny takové ty věci o potravním řetězci, o tom, co nám které z těch zvířat dává, jo, dobrovolně samozřejmě. A jak to vypadá? No, jak vypadá správné vyplnění obrázku, když se to slepí a dopíše? Kouká překvapeně, co mu tam namaloval. Je poměrně problém v tomhletom jako ten systém asi změnit. Jo? Ten přístup k tomu, že prase je na maso a na kůži, a na želatinu a že kráva je na mléko a na kůži a na maso a na všechno další, tak to je jako tam v tom celém školním vzdělávání tak zažitý, že to je asi problém. Nicméně v tomhletom věku ty děti už většinou vědí, že je to blbost. Jo. Což je výhoda, dostáváte si sice do takového jako trošku schizofrenního stavu jako za minulého režimu. Jo, oni ti ve škole něco říkají, ale ty víš, jak to je, prostě akorát jim to neříkej. Pak se ale dostanete k vtipnějším akcím. Škola udělá výlet do kina a šli na animovaný film, vybrali ten, co šel zrovna jako v tom únoru v kině a šli na americký animovaný film, který se jmenuje Ferdinand. Ale je to celý o tom, jak jsou býčí zápasy špatný. Je tam vidět, jak ty, co vyřazujou, jak končí na jatkách, je tam dokonce exkurze na jatka, velice jako explicitně udělaná, včetně hodně brutálního jako způsobu, jakým se tam ty zvířata asi zpracovávají, ty bejci z toho utečou, dopadne to dobře, skončí všichni na farmě, kde je nejedí, takže je to jako super propagace. Je to tam i včetně jako řezání a mražení a tak, takže potom děti překvapeně se ptali, co jsou to ty jatka, protože nevěděli, co to je. Dcera samozřejmě hnedka se jela vysvětlovat, že tam ty zvířata běžně končí, že ty, co budou mít k obědu, těmi jatky taky prošly. Myslím si, že ten úmysl toho nebyl, ale asi se prostě koukli, co je jako první animovaný film, který jde, aby jim udělali radost. Mě to udělalo radost trojnásobnou, protože jsem si četl recenze na ten film, kde psali rodiče, pokud nechcete, aby děti přestali jíst maso, tak na to nechoďte, jinak je to hezký. A je fakt, že
patrně existuje nějaká jako vlivová skupina, jak dostávat do animovaných a dětských filmů vegetariánskou a veganskou propagandu a ochranu zvířat, protože jinak si to nedovedu představit, jak to, že se to tam vyskytuje tak často. Jo. Když se na to člověk tolik nekouká, když neměl děti, tak mě to tak jako nenapadlo, ale když si je takhle porovnáte, který jsou, tak prostě co všechno se jako nemá jíst a co všechno těm zvířatům ubližuje, to množství je strašně velký, je to docela zajímavý sledovat a ty filmy jsou většinou vtipný a je to tam opravdu krásným způsobem ukázaný. Když projdete tímhletím vzděláváním, tak se dostanete dál. Střední školy, vysoké školy, tam většinou už máte nějaký vlastní rozum, ale tam už právě začnete narážet na ty konflikty, které můžete mít s tím svým přesvědčením. Pokud půjdete na školu, která je zaměřená veterinárně nebo na zemědělku, protože máte zájem o zvířata, chcete o tom něco vědět, chcete získat vzdělání v oboru, tak najednou narazíte na to, co ten zmiňovaný doktor Makovický, budete muset provádět kastraci selat například, což samozřejmě, když odmítnete, dostanete pětku, jako Eva, která tady hovořila přede mnou. Může se vám stát i na té výšce, že narazíte na podobné věci, je to poměrně komplikovaný. Ale těch oborů, kde se s tím můžete setkat, je docela dost. No a tady právě se dostáváme teda k paní ombudsmance, která řešila příklad, kdy se na ní obrátila holka, která studovala obor nutriční asistent na vyšší odborné škole, což už jsou dospělí lidi, kteří se vzdělávají. Obory poměrně zajímavý, protože samozřejmě potřebujeme takový lidi, aby měli tenhle ten přehled. A oni nutili, přestože byla vegetariánka, ochutnávat ty jídla, které dělali. Na to jsem už dlouho nenarazil, většinou se to dřív objevovalo na těch středních kuchařských školách, ale vesměs to začali respektovat, jo? Že prostě jo, nejí maso, tak to nemusí dělat, někdy to ani nemusí zpracovávat, ale učí se ten postup, který tam je, což je dobře, protože samozřejmě vegetariánských a veganských restaurací je spousta a potřebujeme kuchaře, aby to uměli, že jo? Takže tím vzděláváním nějaký musí projít. Ombudsmanka teda tvrdí, že to je považovaný za světonázor, takže jo, a pokud to odmítne požívat, ona to bere jako, že to je jenom to, že to jíte, tak je to jako z hlediska té úmluvy důležitý. Ale nakonec v tom závěru píše, že přestože teda se jí to jako nějakým způsobem dotklo ty stěžovatelky, že by to měla ochutnávat, takže se nejedná o tu nepřímou diskriminaci ve smyslu antidiskriminačního zákona. Že to je prostě přístupná forma rozdílného zacházení a že prostě jí nebude nějak vadit, že to bude ochutnávat. Což mi přijde jako naprosto ujetý, zejména když se podívám na webové stránky paní ombudsmanky, kde je o rok předtím článek o tom, že nucení ochutnávat vepřové maso, protože je tam někdo s přístupem jako náboženským, je na odškodnění 10 000 euro. Jo? Stejný web, stejný názory, stejný rozhodování jako nějakých soudů a jednou je to oprávněný požadavek, ale jinde to je v podstatě s náhradou škody a samozřejmě by ta holka to ochutnávat neměla. Takže tady jsou samozřejmě mezery, které se ještě dají řešit a které nějakým způsobem můžeme posouvat dál. Doděláte školu, postoupíte dále. No a teď můžete narážet v práci taky na spoustu jako komplikací. Za prvý to okolí, ne každý je k tomu jako přístupný, takže pak najednou zjistíte, že se tam chodí někam na obědy a vy z toho vypadnete úplně, to, co se vám stávalo dřív, tak najednou jste úplně jako tak v tom, někde je to dobrý, někde ne. Pak se dělají různý firemní akce, grilovačky a výlety a tak, většinou je to spojený s tím masem. A pak jsou třeba ale i pracovní pomůcky, jo? No to je jedna věc pro někoho, kdo dělá, řekněme, rukama, dostane jako pracovní kožený rukavice, bude chtít nosit, nebude chtít nosit boty, to samý. Četl jsem někde nějaký rozhovor s vojákem, který je vegan, kde na tohle to naráží samozřejmě taky, protože je nějaká jako povinná výstroj, kterou tam mají. To samý ale se může týkat úplně oboru, který jsou z jiné oblasti. Budete dělat v reklamě, přijde požadavek, udějte reklamu tady na nevím co, mlékárnu Kunín, vymyslete nám akci Básnička o mléce. Pamatujete si tu akci? Tisíce příspěvků o tom, jak týrají zvířata. Jenom 3 lidi napsali básničku o tom, že mlíko se má papat. Že jo? Takže to byla super jako reakce. Ale může se to vám stát i v takovém jako oboru, kde byste nečekali, že musíte někde do styku s tím masem jako přijít, že musíte něco dělat a podobně. Což je to dobrý.
musíte se s tím nějakým způsobem vypořádat. Není to úplně jednoduchý. Vemte si, že i lidi, kteří si už můžou jako dělat, co chtějí, tak na to narážejí taky. Vzpomeňte si na Wachlerovy akce na Českém lvu, kde prostě řekl, jako maso tam nebude. No to bylo pozdvižení. Všechny celebrity do toho se vyjadřovali, jak je to hrozný, že si musí zajít na řízek, že tam teď ukazovali, jak to pašujou po kapsách, aby nezemřeli, protože jeden večer nebudou mít maso. Někteří novináři dvojnásob, protože pro ně je to dobrá příležitost, jak se někam dojít najíst a napít. Najednou spousta těch samých celebrit ten názor změnila, pak se začnou chlubit tím, že jsou vegetariáni, protože už je to trošku modernější. Že jo? Jo? Ale i v situacích, kdy teoreticky si můžete jako zasahovat do toho, jak chcete a dělat si to po svým, tak stejně na to narážíte a stejně to vyvolává nějakou určitou nevoli. Takže vždycky je dobré nějaký jako pozitivní příklad, abyste to tam mohli zpropagovat, zároveň abyste to zvládli bez újmy na psychickém zdraví, abyste s tím mohli něco udělat a posunout to zase dál. Díval jsem se do registru smluv, což je super nástroj na to se dívat, kde se co schvaluje na městech a v rámci státu. A byl jsem překvapený, koukl jsem se do full textu, vyhledával jsem si, našel jsem třeba objednávky, jak se to celý posunuje dál. Jo. Dřív by vás tím asi vymetli, že byste řekli, že jdete na nějakou akci, že chcete veganské jídlo. A teďka tady ministerstvo zemědělství pořádá při příležitosti zahájení mezinárodního agrosalonu země živitelka, jo? Kráva nám dává mlíko, maso, kůži a všechno další. A v objednávce, jo? Menu standard, menu vegan, karpáčo z červené řepy, rukola, opečený toast, rajčetové pire s bazilkou, vypadá to dobře, že jo? Hříbkové krupeto ze šalvějí, jo? A je to tam prostě v běžné nabídce, oni si to objednávají. Kouknete se na jiný města. Objednáváme slavnostní večeři pro zaměstnance a vedení statutárního města. Přípitek. Vegetariánská strava objednána 3x, veganská strava 1. Už to není špatný. Další objednávka. To je zase jiný město, Opava. Objednáváme za níže uvedených podmínek. Součástí objednávky je požadavek na 1 veganské a 4 vegetariánská jídla. Časy se mění, je to čím dál lepší. Tady taky. Město objednává slavnostní oběd pro 24 osob, což je poměrně málo lidí, to už je docela dobrý vzorek. Novoroční oběd vedení města a máme tady veganské menu. Super. Je to samozřejmě dobrý v tom, že ve chvíli, kdy vás začnou tímhle tím způsobem respektovat, nepřestanou ty dotazy, ale můžete jim to vysvětlovat, můžete jim říct, jako proč to tímhle způsobem jako máte a proč to nechcete, což je poměrně dobrý. No pak je situace, že se můžete dostat bez práce. Děje se to, přestože teď je situace na trhu práce poměrně dobrá, ale třeba nechcete dělat v nějakém biznisu, který vám nesedí, zůstanete chvíli na pracáku a tam vás posílejí na různé pozice. Šel jsem se zaregistrovat na pracák, když jsem psal rigorózní práci, protože předtím jsem měl práci dobře placenou, tak jsem věděl, že budu mít maximum té podpory a budu mít klid na to si to napsat. Přišel jsem, zaregistroval jsem se a pak už jsem si myslel, že si ze mě dělají legraci, protože jediná nabídka, která tam byla pro moji kvalifikaci, byl právník na jatkách. A fakt jsem váhal, jestli si mě jako předtím vygooglili a pak si řekl, hele, uděláme si z něj trochu jako prdel, jo. A tak jsem si říkal, jako tyjo, to je síla. Tak dvě varianty. Můžete to odmítnout z nějakých etických důvodů. Jsem si říkal, jo, to jim, a pak jsem říkal, sakra, to by nebylo špatný se na to podívat, zdokumentovat, kouknout se, jak to tam vypadá, tak vědět. Tak jsem říkal, jako, že jo, že si tam zavolám. Jenže oni pak nakonec zjistili, že v podstatě nechtěli jako vnitřního právníka, ale že asi měli požadovat spíš na advokáta. Takže to padlo, ale mohl jsem se podívat pěkně na exkurzi, ukázali by mi to, pak bych ve zkušební době zamával, vyfotil bych si všechno, co jsem potřeboval a šel bych si dopsat tu diplomku, respektive toho RIGO. Procházíte nějakým pracovním procesem a pak se najednou může stát, že už jste v tom vyšším věku a četl jsem asi před 15 lety článek o tom, jak to vypadalo v Británii, kdy nějaká členka veganské společnosti pátrala po zakladatelích britské veganské společnosti, který to v roce 1944 zakládali, no a zjistila, že jedna z těch
paní skončila v nějaké léčebně, protože měla nějakou už jako věkovou demenci nebo něco podobného. A že jí tam prostě rodina šoupla, v té léčebně ji normálně začali krmit masem a nerespektovat to, protože to ani nevěděli. Ona ji tam vypátrala, začala pracovat teda na tom, že jí tam vytvořili požadavek na to stravování. Paní se ještě těma návštěma velice jako spravila, ale je to taková ukázka toho, že pak jako si myslíte, jo, tak teď už jsem si na všechno tak jako všim si s ní jako prošel a pak jednou boom a dostanete se do stavu, kdy zase jste v pozici toho, že si s váma někdo dělá, co chce a vy s tím nic neuděláte. Proto je dobrý mít v tom zapojený to širší okolí, abyste se někde jako úplně z toho nevytratili, což samozřejmě nás čeká za mnoho let, ale na druhou stranu se to může stát. Vzhledem k tomu, že se věnuju k historii vegetariánství a veganství, tak jsem se setkal na Mezinárodním vegetariánském kongrese v Drážďanech s americkým autorem Rinem Berrym, který píše taky o historii, posílal jsem mu nějaký materiály jako k tomu vývoji tady a v Evropě. A pak se v určitou dobu odmlčel a leckde jako ho někdo kontaktoval, ale nemohli ho najít. No a pak zjistili, že si byl zaběhat v parku, skolaboval a skončil v nemocnici jako neznámá osoba a tím, jak byl v podstatě trošku odstrčený od rodiny, tak ty ani nevěděli, že se neozývá, protože se s ním příliš třeba nebaví. Nakonec se k tomu dopátrali, že to byl on a ve chvíli, kdy zemřel, tak teprve ho identifikovali. Nám se v loňském roce stalo něco podobného jako v tom prvním případě. Richard Barták, zakladatel vegetariánského a veganského novodobího hnutí, který je v Čechách, nebyl k sehnání a kamarád, který se o něj stará, protože mu je skoro 90, a řešil mu nákupy a různý zařizování a tak, doma najednou nebyl a dopátral se, že skončil v nemocnici na nějaký klinice, že tam mu dávají normálně maso, že je takový jako trochu nemohoucí, a nemůže se tomu příliš bránit, no ale pak zjistil, že ho tam šoupla dcera, se kterou se roky nestýkal, která zřejmě po tom kolapsu asi začala tušit nějaké věci, které z toho se potom mohou stát, zejména když s tím člověkem dlouho nevidíte, tak v dědictví byste třeba obsažení být mohli. Takže skončil na její požadavek a na výslovnou žádost tomu kamarádovi zakázali jako k němu přístup. Naštěstí přišel teda do nemocnice i s manželkou, o které ta paní nevěděla, takže tam šla aspoň manželka, snažili si to nějakým způsobem zlomit a nakonec ho dokonce převezli úplně na jinou kliniku, takže teď jenom tušíme, že někde v Moravskoslezském kraji a zatím se nám ho nepodařilo dopátrat. Na kamaráda přišlo trestní oznámení nebo nějaký požadavek ohledně návštěvy na policii, tak jsem mu doporučil hnedka advokáta, aby to řešil. A ukazuje to trošku jako, že i potom jste pořád jako v něčích rukách a že někdo jako vycítí, že by z vás mohl ještě něco mít a může to dopadnout tímhle způsobem. Nicméně tím, že jsem mu zpracovával několik variant závěti, ve kterých už před 12 lety byla listina o vydědění části příbuzenstva právě protože se s ním nestýkají a že mají nějaký konflikt dlouhodobý, tak si myslím, že paní bude poměrně překvapená. No, nemocnice jako taková, to je záležitost sama o sobě. Nicméně, když se pak podíváte do vnitřních předpisů, tak existuje nějaký dokument, který se jmenuje Kniha bezpečí. Na webových stránkách jí mívají nemocnice o tom, že prostě ze začátku jenom řeknete ty svoje požadavky a že by vám měli víc vstříct s vegetariánskou, někdy veganskou stravou. Praxe je trošku jiná, někdy to pak nakonec skončí, takže vám tam někdo donáší jídlo, protože opravdu není pomalu co jíst, nebo zůstanete na nějakých bramborách a přílohách. To je takový boj, který jako máme ještě trošku asi před sebou, protože tu instituci od instituce se to liší a ty rozdíly jsou v tom jako poměrně veliký. No a pak se dostáváme k situaci, že máte nějaký majetek, jdete se projít do svého lesa nebo na svoji louku a tam najdete tohleto. Z dálky to může vypadat jako nějaká okultní seance. Jo, tady ty plameny, nějaký lidi v tmavým a tady nějaký obrazec. Pak se podíváte zblízka a ten obrazec jsou vyskládaný bažanti, zajíci, lišky a nevím co všechno dalšího. No a potom zjistíte, že zákony umožňují myslivcům v podstatě si dělat na většině takzvaných hodemních pozemků, co chtějí. Dokonce
vám můžou líst i na váš pozemek, pokud je oplocený a pokud budou tvrdit, že tam nějaký zvíře je a že ho potřebují dorazit. Nevím, jestli by uspěli, kdyby měli na mě tenhle ten požadavek. Věnuju se sportovní střelbě a pokud vidím chlapa s puškou, tak si myslím, že moje palebná síla je poměrně větší, protože oni mají limit na náboje v nábojové schránce poměrně nízký. Nevím, jak moc to dodržují, ale mohli by docela narazit, jo, když na mě z roští někdo vykoukne. Co s tím? Jo, tohle to je samozřejmě šílený, ty oprávnění jsou veliký, ale umožňuje zákon věc, aby vám tam takhle neřádili a posledního zajíce prostě vyhnali, přestože často jsou to normální lidi a opravdu se starají o ten les, tak dneska hodně přivažuje těch, co si tam jdou zastřílet, pak někoho zastřelej, většinou to dopadne dobře. Jo, tady postřelíte paní a v pohodě, byl to náhodný výstřel. Představa, že se vám tohle to stane na střelnici s pistolí nebo s puškou, někoho postřelíte, tak si myslím, že budete sedět, nikdo vás omlouvat nebude. Je to tak jako institucionální pokrytí toho problému. Zákon vám umožňuje jim to kompletně zakázat na vašich pozemcích, což je fajn. Ve chvíli, kdy jsem si to přečetl, jsem to hnedka udělal. Krajský úřad mému požadavku vyhověl, co mu ostatně zbývalo. Myslivci se trochu bránili, ale neuspěli. Je to poměrně jednoduchý, ono se to týká, nemusíte mít jako velký les, můžete mít někde kus nějaký loučky za barákem nebo za chalupou. V práci náš právník říkal, že byli na chatě a zrovna tam probíhala nějaká jako akce myslivecká, seděli na terase a najednou začali svištět broky jako přes barák a přes listí a začalo to tam lítat. Jo. Takže ono to je i z hlediska nějakého bezpečí, nejenom nějakého etického přesvědčení, takže se poměrně často stává, že se někdo opravdu naštve, že mu začnou na louce stavět poset nebo něco takového, by tam jako měli odstřelovací věž a pěkný výhled na tu zákeřnou loveckou akci. A ty požadavky na to výjimutí těch pozemků z té honitby jsou poměrně častý a je to jednoduchý. Hodně majitelů jako zemědělský půdy, protože se to vztahuje na pole, na louky a na lesy, tak to dělá. Je to dobrý a můžete si tím udělat trošku klid. Možná je chvíli naštvete, ale vesměs to jako respektuju. Je to problém takový obecný, myslím si, že oblíbenost těch myslivců vytrvale klesá, stoupá jejich věk, klesá nějaký i jako pozitivní mediální pokrytí, že oni si vybojovali, že v UNESCO je myslivost česká zapsaná jako nevím co, kulturní dědictví nebo nějaký takový nesmysl, protože mají k tomu ty různé obřady a jako vlastní formulace věcí, jo? Tady ty seance. No to vypadá jako nějaký nacistický shromáždění, akorát, že tam jsou jiný obrázky. Tak poměrně jako ten dopad teďka, nebo ten mediální obraz jejich je spíš negativní. Myslím si, že se to časem může ještě posouvat k tomu, že tam přibudou nějaké další omezení, které by tam byly. A možná tím, že si ty vlastníci těch pozemků taky začínají bránit a nechtějí tam ty věci, tak se to postupně jako vyvíjí poměrně dobrým způsobem. Hodně jim teda nepřidala celá ta akce teďka s prasečím morem. Jestli jste to sledovali, to je poměrně zajímavá věc. Měli tam, udělali uzavřenou oblast, natáhli ploty kolem opravdu velkého území a měli vystřílet všechny divočáky. Šli tam, podařilo se jim trefit asi jednoho nebo dva. Spotřeba munice obrovská, les prostřílený, stromy děravý, ale stále se jim to nedařilo. No nakonec to dopadlo, to jste viděli ve zprávách, poslali tam teď nevím, jestli policejní nebo vojenský odstřelovače, který to tam v podstatě kosili jako těma velkorážníma puškama s nočním viděním a s dalekohledama, což je podle mě jako naprostý popření i toho zákona o myslivosti a toho, jak to má probíhat. Nehledě na to, že kdyby se netrefili a letělo to někam dál, tak to dostřelí 3-4 kilometry a udělá vám to docela slušnou díru. Tak tím si udělali poměrně velkou ostudu, protože přestože tvrdí, jak furt jsou důležití pro tu regulaci ty zvěře v lese, tak ve chvíli, kdy mají něco udělat na základě nějakého opatření, jako prevence šíření nějaké nemoce, tak totálně selžou, nejsou schopní strefit ani to, co tam jako zůstává v prostě uzavřeném prostoru, což je teda šílený. Zároveň z toho je takový docela jako zajímavý bod. Tam bylo vyhlášené opatření teďka na Zlínsku, že zlikvidují všechny prasata, jako i z domácích chovů, pokud nejsou registrovaní.
tak si vezměte, že budete mít nějaký útulek, vám tam rozšíří tohleto pásmo, nebo nejenom útulek, že jo? Dneska mají lidi ty mini prasátka, nebo mají prostě nějaký prase na zahradě, nebo ty vietnamský prasata jako mazlíčky, a přijde vám obsílka a přijde někdo, kdo vám řekne, jo, my ho tady šmikneme, zlikvidujeme, protože je potřeba udělat nějaký bezpečnostní opatření, to prase samozřejmě zdraví. Takže zase se dostáváte do nějakého střetu s něčím. To samé probíhalo loni, když byla ta takzvaně prasečí chřipka, jak ve chvíli, kdy se někde objevila zmrzlá labuť, tak vypukla panika a vyhubili všechny velkochovy v okolí, jako v obrovských číslech. V televizi jste viděli, jak babičkám zabavují papoušky, které měli doma, protože byli zrovna v tom chráněném pásmu, papouška hodili do toho plynovacího koše, který tam měli. No, jo, takže máte nějaký útulek s čuníkem, přijdou si pro čuníka. Máte pro radost slepice, který jste někde zachránili, a přijde vám obsílka, že je máte všechny zlikvidovat. Nevím, jestli byste to udělali, já asi ne. Slepice jsme měli schovaný, který máme doma. Zůstali schovaný dlouho, nikdo si o nich neviděl. Naštěstí se k nám to pásmo nerozšiřovalo, už bylo ve vedlejším okrese. Myslím, že to bylo zrovna po tom, co je Eva jako přivezla z toho velkochovu. Takže to by bylo docela jako rychlý odpor z její i z mojí strany vůči tomuhle. Nicméně starostové obíhali obce a měli formuláře a dělali soupis drůbeže a ptactva, které jako jsou. Jo? Moudří pradědečci říkali, že ve chvíli, kdy stát začne něco sčítat a vyvedovat, tak vám to buď chce zabavit nebo zdanit, což se přesně ukázalo na ty, co poctivě řekli, jo, máme tady 6 slepic a byli zrovna v tomhletom pásmu, tak pak zaťukal pán, myslím, že to řešila veterina, šup, pojďte tady mi je pěkně naházit tady do toho pytle a my to bezpečně zlikvidujeme. Jo, takže si myslíte, že jste už v nějakým jako stavu, že si teoreticky děláte věci po svým, máte nějaké přesvědčení, nějaké svoje přístupy k tomu, máte nějaké jako znalosti, vzdělání nebo profesi, díky který si můžete to veganství dělat fakt, jak chcete. No a najednou se dostáváte do konfliktu s těma věcma, které se teď poměrně rozšiřují, když si to tak jako úplně neřešilo, ale vzpomeňte si na Slintavku a Kulhavku, ty masové vybíjení těch stát, na BSE a na všechny další věci. Jo. To se může vždycky objevit a pak se to ukáže ve velkým, že musíte ty povinnosti plnit. Můžete narážet i na věci, že se ve vašem okolí něco objeví. Výstavba velkochovu. Tam je obrovská výhoda, že se vesměs proti tomu bouří skoro všichni. Akorát je musíte zorganizovat, protože nevědí, co mají dělat. Takže na spoustě míst se podařilo zabránit různým velkoprasečákům, odchovnám telat a všem těmhle s tím věcem, jenom protože se pustíte do toho řízení a tam máte hodně velký páky, jak to blokovat. Že? Znalci blokující dálnice, protože mají v okolí pozemky vesměs z různých těch magistrátů, případně ekoaktivisté, kteří blokují dálnice, protože nechtějí, aby vedli zrovna touhle věcí. Cíl je stejný, důvody a prostředky úplně jiné, ale dostanete se do toho řízení a jste schopni jim to rozložit, odložit o 2, o 3 roky a funguje to. Nám se takhle podařilo kdysi zabránit takové velkou výstavbě, kterou jsme měli tehdy mít za barákem, když jsme ještě bydleli v Plzni, a našli jsme, že tam jsou jako v poměrně velké množství čolci a různý jako jiný chráněný zvířata, kuňka, zlatobřichá nebo žlutobřichá, což je taková chráněná žába. On to byl bývalý vojenský prostor, takže tam nic nebránilo tomu to v tom postavit, ale tím, jak to bylo celý rozbombardovaný a rozježděný, tak pro ty obojživelníky by tam byla spousta rybníčků, když tam napršelo, tak to bylo úplně super. Že jo? No a výhoda byla, že se tam do toho zapojovali sousedi, takže my jsme nemuseli až tak nic moc dělat, jenom je směřovat na ty správné instituce, aby se šli ptát, aby jim šli říct, že tam ty zvířata, tyhle ty chráněny jsou, takže jsme tam měli jednoho z těch expertů na obojživelníky. Ten úplně koukal, jak to, teď tady ani nemají žít, tady vůbec jako to je zajímavý. No super, teď si to fotil, že ho lovil to tam do takových skleníček, prohlížel si, ježišmarja, oni tady chtějí stavět, no a teď se to celý rozjelo. To samé dneska ty množírny psů, jo, můžete to mít někde i ve městě nebo na vesnici u baráku. Jakým způsobem s tím řešit? Můžete se dostat do nějakého konfliktu, můžete se snažit řešit pozitivně. Těch variant je tam vždycky dost a je dobrý do toho zapojovat další lidi. Můžou to být i obyčejný případy týrání zvířat sousedama. Ve chvíli, kdy tam pošlete veterinu, veterina řekne, že to je v pořádku, že ten pes na řetěze, že to je prostě běžný, že to je proto, aby nikoho nepokousal a tak. Zase se dostáváte do nějakého střetu s tím, že byste něco chtěli, aby bylo jinak,
ten, co to má kontrolovat, řekne, že to je v pořádku a teď co s tím? No většinou vždycky těch možností máte poměrně dost. Vesměs každý ten správní orgán má svůj odvolací orgán, který na to nemá vždycky stejný názor. Často nemají oblíbené některé své podřízené úřady, což je taky dobrý, takže jim to dají zažrat, oni jim to vrátí, to rozhodnutí, zjistíte, že to je úplně blbě. Nebo když se to do toho zapojíte, oni už to sice rozhodnou, vy to pak pošlete jako stížnost ombudsmanovi, případně to můžete dát k soudu. Jo? Ve chvíli, kdy se k tomu odhodláte, že teda jiný prostředky v tomhle tom nejsou, tak to právo a zejména to správní řízení vám umožňuje jako dělat šílené věci. Jakmile to umíte a to se poměrně snadno můžete naučit, tak zjistíte, že ta protistrana v tom třeba není tak zkušená, anebo že si nečte ty správné příručky, které jste si přečetli vy, kde jim tam najdete, kde všude jsou ty chyby a vyhrajete to. To se týká i těch oblastí v tom životním prostředí, ale týká se to i ty ochrany zvířat. Jenom je to někdy na dlouhý lokte a musí člověk počítat s tím, že to není hotový jako během týdne, měsíce nebo půl roku a že to je někdy na hodně dlouho. Zároveň s tím, že žijete v nějakém prostředí, nebo někde pracujete, máte nějaký jako studijní obor a podobně, vždycky si musíte volit tu variantu, jestli jít do nějakého velkého konfliktu, který samozřejmě někdy není zbytí, když už nezbydou jiné prostředky, anebo na to jít ze začátku chytře, nějakou oklikou, nějak se do toho dostat, případně ty lidi poučit, někdy pomůže i to samo o sobě, někdy stačí poukázat na pár předpisů, případně poukázat na předpis, který znají, ale nepřečetli si třeba úplně některé ty paragrafy, aby potom zjistili, že třeba školka má to stravování stanovit po dohodě s rodičema, když vám budou říkat, že my to máme tady tak a tak, vy to tady přijměte, schválte. Jo, těch nástrojů na to je dneska poměrně hodně. Takže, abych to nějak shrnul, těch výzev životních budete mít vždycky spoustu. Pokud se nějakým způsobem trošičku odlišujete, máte nějaké etické přesvědčení, může to být ale i v jiných oblastech, než třeba vegetariánství a veganství, tak často narážíte na lidi, kteří to nechtějí zkousnout. Je tam problém, co s tím? Konzultovat s dalšíma lidma, pouštět se do nějakého rozumného řešení, vymýšlet nejprve tu schůdnou variantu, no a pak potom si říct, jo, trvám prostě na tom, chci to takhle, a jít třeba i do toho střetu, kdy pak zjistíte, že z toho opravdu vyjdete vítězně. Těch případů, které prošlo soudama různýma, bylo spousta. Většinou to poměrně dlouho trvá, ale ty výsledky jako pak stojí za to. No a vy potom na základě toho za prvý se dostanete třeba do té judikatury, se který se potom dá dál čerpat, což je super. I to třeba, že ty soudy uznali, že to je světový názor a přesvědčení z hlediska Evropské úmluvy o lidských právech, což je super, ale jenom proto, že se to postupně k těm soudům dostávalo a pak nakonec to začínají respektovat i ty další instituce, včetně toho ombudsmana. Ale počítat s tím, že to není úplně jednoduchý, ale na druhou stranu, pokud byste chtěli jako úplně jednoduchý život, tak se nebudete pouštět třeba do toho, že se zajímáte o zvířata nebo o životní prostředí, jo? Protože byste měli ten jednoduchý život u televize, spokojeně chodili někde do nějaký práce, pak ty peníze utratili po obchodech, případně si ještě napučovali, abyste v tom byli jako nasátí ještě pořádně trošku jako bytelněji, abyste z té práce nemohli odejít. A to byste pak měli poměrně jednoduchý život, nic byste nemuseli řešit a tak byste to tak doklepali až do té smrti. No ale pokud si trošku za něčím stojíte, tak předpokládám, že si každý z vás jako nějaký kritéria stanovil a ví přesně, co chce a toho se dá nějakým způsobem dosáhnout. Někdy snadno, někdy složitě. Takže já vám děkuji za pozornost a užijte si zbytek Vegan Festu.